Poslední květnová neděle patřila v Domě dětí především těm nejmenším, kteří sem zavítali v doprovodu rodičů na Prima den dětí. Mezinárodní den dětí se po celém světě slaví každoročně 1. června a má upozornit světovou veřejnost na práva a potřeby dětí. Vzhledem k tomu, že oslavy letos připadly na čtvrtek, připravil si Ostrovský dům dětí a mládeže velkolepou akci na neděli 28. května. Připravili jsme si to zhruba na 3 místech, kdy teda Dům dětí, areál Domu dětí, mohli vyzkoušet takzvaný aquasorbing, windsurfing simulátor, dále mohli zkusit odvahu na horolezecké stěně. Bohatý program pamatoval na oblíbené skákací hrady, malování na obličej, k dispozici byla i motorová vozítka. I v letošním roce na akci zavítali grafici a ilustrátoři, kteří na přání kreslili humorné karikatury. V zámeckém parku byla pro dobrodruhy připravena pohádková stezka, která v uplynulých letech sklidila veliký úspěch. Na celkem 10 stanovištích děti plnily různé sportovní, ale i dovednostní úkoly, za které byly pohádkovými postavami sladce odměněny. Tady jsme u Hrunzajze a Manky. Děti zkouší zatloukat hřebíky a pomáhají Mance věšet prádlo, sundávat prádlo. Velký pomocníci. Na fotbalovém hřišti si bylo možné zasportovat a naučit se něco nového. Bylo to pro všechny věkové kategorie, mohli se tady vyzkoušet softball, a to chytání, házení vrchem i spodem a pálení stosu a statu. Během celého odpoledne se bylo možné vyfotit s pohádkovými postavičkami Myškou Minnie, Myšákem Mikem a s oblíbeným Krtečkem. Připraveno bylo i lahodné občerstvení, které v horkém počasí přišlo k chuti. S troškou do mlýna přispěli i ostrovští hasiči a kromě prohlídek vozů připravili hasičskou pěnu, ve které se děti pořádně vydováděly. Oslavy v Domě dětí pokračovaly až do podvečerních hodin.